V západočeských Nebanicích se v sobotu 27. července konalo mistrovství České republiky ve vytrvalosti. V tropickém horku nastoupili jezdci do soutěží hned ve třech věkových kategoriích, včetně letos premiérové soutěže pro děti a mladší juniory. Mistrovství dětí a mladších juniorů se jelo poprvé a nejelo se jen na rychlost. Výsledky se počítaly podle francouzského modelu, který kombinuje rychlost a tepovou frekvenci při závěrečné veterinární kontrole. Novopečenou mistryní se na trase dlouhé 40 km stala Tereza Čapková s Malachem Oliverem. Stříbro získala Anna Beranová na koní jménem Farid Jan a třetí místo obsadila Viktorie Novotná s klisnou Nefisou AQ. V mistrovské soutěži juniorů a mladých jezdců na 80 km si dali v cílové rovině dostih o zlato Miroslava Přibová a Kajera Smutková. Vítězně z něj vyšla Přibová v sedle bělky Rakš, která zaznamenala průměrnou rychlost 16,469 tisícin km za hodinu. Druhá v cíli byla Smutková, která však byla nakonec v závěrečné veterinární kontrole vyloučena, protože se tep jejího koně Nazíra Al-Gazela dle pravidel dostatečně nesklidnil. Na druhé místo se tak posunula Eliška Hýblová s klisnou Sarijou, ta navíc obdržela cenu kondice. Bronz si z Nebanic odváží Jakub Tydrich, který sedlal Rachota. Soutěž byla hezká, líbilo se mi, že jsme jeli spolu, jakoby jsme se podporovali ještě s Kajrou Smutku a terén byl asi taky v pohodě, bylo fajn, že zapršelo v noci. No. Nejdelší trasa 120 km čekala na seniory. Soutěž byla zároveň otevřená jako mezinárodní CEI s dvěma hvězdami. V obou případech zvítězila Táňa Terbrová v sedle Valacha Joy Ramone. Průběh seniorského šampionátu byl dramatický až do samotného závěru. Terbrová šla do posledního kola jako lídr, ale dojela ji Eliška Kovářová a tak se rozhodovalo až těsně před cílem. Terbrová nakonec získala zlato. Trasu zdolala průměrnou rychlostí 17,195 tisícin km za hodinu a její valach dostal cenu kondice. Eliška Kovářová má spolu se Sanchem of Angels Gardens stříbro. Na třetím místě šampionát dokončila dvojice Dana Berková a Selen. Já jsem naprosto nadšená. Já jsem si se svým koníkem toho spoustu prošla a tohle je zadosti učinění, který jsem si nedokázala ani představit, takže jsem strašně šťastná. Pardon. Hodnocení mezinárodní soutěže zůstaly první dvě příčky ve shodném obsazení. Třetí ale dojela německá reprezentantka Andrea Michaela Vogel v sedle Skyfall La Saulin. Celkem do dvouhvězdového CEI nastoupily tři zahraniční dvojice. Vypsaná byla také mezinárodní soutěž na 100 km, kterou vyhrála Němka Julia Zielinsky na Romeovi.